Janku, prosím tě, můžu za tebou na chvilku? Ježi, ahoj Kači, posaď se, povídej. Prosím tě, jdu za tebou s tím, že mám zase pozdě podklady od Petra. Je to prostě pokaždé, opakuje se to každý měsíc, já to prostě nestíhám v pracovní době potom poslat tomu zákazníkovi. Už nevím, jako, co s tím mám dělat, jo? Já to potom dělám po večerech, ale jako víš, že mám malé děcka, já prostě fakt na to nemám kapacitu to dělat ještě večer. Jo, rozumím tomu, no, s těma, jako, že s tou rodinou je to jako potom náročnější a vlastně ten volný čas, aby si měla i pro sebe, i pro děti. No, přesně tak, no, přesně tak, že víš, jak malá mě potřebuje ještě, jako fakt nemůžu doma někde pošít do počítače několik hodin. Rozumím, ono potom vlastně nedělá to dobrotu, vlastně vůbec jako ta atmosféra má, já chápu. K tomu Petrovi, vlastně já jsem to s ním řešila včera, protože jsem si všimla toho, že ty podklady přišly pozdě a vlastně on říkal, že to taky řešil, že vlastně údajně mu ty podklady taky přišly později, jo. A vlastně jsem už mu řekla, že je zapotřebí to posílat opravdu jako v ten jeden určitý čas, aby ty měla prostě to zvládnout. On mi k tomu něco říkal. Nicméně, pojďme se teď spolu podívat na to, že teď to musíme udělat do zítra, to, co máme. Můžu ti s tím nějak pomoct? No víš co, kdyby třeba mi mohla Klára pomoct s tím dneska, tak že by aspoň půlku z toho třeba jí předala tentokrát, tak by mi to fakt pomohlo, protože dneska fakt jako nemůžu, už máme nějaké plány. Jasně, rozumím. A řekneš si Kláře sama, nebo mám zajít za ní já? Jo, tak já se s ní zkusím domluvit, kdyby ona náhodou nemohla nebo něco, tak třeba bych ještě přišla za tebou. Dobře, určitě super. Jinak ještě vlastně k tomu Petrovi, jo, bylo by fajn, aby jsme si spolu domluvili schůzku. A vlastně pokud není schopný to posílat do 15. tak pojďme navrhnout termín 10, že to bude posílat 10. a ty budeš mít dostatek času a prostoru vlastně k tomu, abys to v klidu zvládla, co říkáš? Jo, to by bylo super. Jo, no. tak já to dám hned do odluku a pořešíme to takto. Jo, super, tak moc děkuju. Ráda se stala. Ahoj.